vítám vás tady na dnešní přednášce. Doufám, že vás stihnu sledovat očima obě poloviny. Prostor je to takový specifický. Co je důležitý možná na začátek, chci se zeptat na jednu věc. Já jsem poměrně většinu svého života zvyklý lidem tykat. Je tu někdo, komu by to vadilo, kdybych vám tykal? Zkusím se přizpůsobit, ale radši se zeptám. Nikoho nevidím, nikoho. Výborně. Takže vám budu tykat, vytykejte mě. Jmenuji se Petr Štyřík a budeme si dneska povídat o kybernetické válce, o tom, co kybernetická válka je, co není, co by mohla být, a zkusíme tomu dát takovou nějakou fazónu směrem k tomu, jestli se bavíme s ohledem na kybernetickou válku o revolučních otázkách, jestli je to něco zcela nového, co tu dřív nebylo, a nebo jestli je to nějaká přirozená extenze konceptů a principů, který známe nějakou dobu. Představím se a rád bych nastavil nějaký pravidla pro tuhle přednášku. První takový pravidlo je mi poměrně jedno, jestli budete mít počítače, notebook, jestli si budete číst, to je mi jedno. Budu rád, když si snímíte telefony, případně když budete telefonovat, tak budete chodit ven. Je to nepříjemný pro mě jako přednášející. Poměrně důležitá věc, považuji za samozřejmý, že se vzájemně respektujeme. Já respektuju vás, každý jste z různých oborů, předpokládám, a zase nějakou míru respektu očekávám od sebe, očekávám k sobě, zejména s ohledem třeba na těch telefonní oborů. Co je důležitý prvek, otázky nejsou hloupé. Pokud budete mít nějakou otázku, ať už v průběhu nebo na závěr, ptejte se. Dělám všechno pro to, abych ji buď věděl, pokud by to bylo třeba nad rámec té přednášky, anebo pokud nebudu vědět, proč nejsem vševěd, tak se omluvím a půjdeme dál. Co se týče mého představení, tak v profesním životě jsem, a teď to bude hrozně dlouhý představení, Chief Information Security Officer pro střední a východní Evropu PricewaterhouseCoopers společnosti alias CISO. A na mojí zodpovědnosti je nějakých 29 zemí toho regionu a staráme se s mým týmem o všechno, co se týká informační bezpečnosti. A tady už to začíná, protože v tom pohledu, jakým o informační nebo kybernetické bezpečnosti uvažuju a mluvím, jde o nějaký širší koncept. Nebavíme se tu pouze o bezpečnost počítačů jako zařízení, nebavíme se tu ani pouze o bezpečnost informací jako takových, ale o světy, které se nějak ovlivňují. Spadá typicky do současného pojetí informační bezpečnosti třeba i plánování krizových situací, krizové řízení a obnova po katastrofách, disaster recovery. Všechno to spadá do informační bezpečnosti. V osobním životě mě se to hodně prolíná. Mě bezpečnost zajímá z různých aspektů, nejenom z těch informačních. A je pro mě velmi zajímavý sledovat, jak proniká do jiných oblastí společnosti a jak ty jiné oblasti společnosti na ní reagují. Jedním z zájmů, který mám poslední, řekněme, rok a půl, dva, je pak vzdělávání, protože jeden z prvků, na který narazíte, když se budete zabývat informační bezpečností, prakticky vždycky to skončí závěrem. Dokážeme-li dát lidem více informací, dokážeme-li lidi vzdělat, výrazně zvýšíme svoji bezpečnost. Výrazně zvýšíme svoji odolnost. A to je jedním z důvodů, proč tady dneska přednáším, abych nějaký takový vhled do problematiky dal i vám. A začneme hned poměrně obtížně. Zeptám se, je tu někdo právník? Nebo studuje někdo práva? Skvěle, jsem právnicky nejvzdělanější člověk, protože jsem se účastnil týdenního kurzu na tuhle problematiku. Pokud se bavíme o kybernetické válce, jde o pojem, který je nadužívaný a nebojím se toho, až zneužívaný. Když řeknete totiž, že je někdo ve válce, tak ono to má nějaké důsledky. A ty důsledky jsou zejména právní.
protože pokud se bavíme o válečném stavu, tak naše konání a konání jiných lidí, se kterými jsme ve válečném stavu, tak se řídí mezinárodním právem humanitárním, neboli právem o tom, jak vést válku. A to třeba taky říká, kdo vůbec může být ve válečném stavu a co je ve válce povoleno a co je zakázáno. Ve válce ku příkladu, když někoho zabijete, to nemusí být vražda, je to akt války. A od toho je nějaký právní rámec. Proto, pokud nadužíváme termín kybernetická válka, tak jednak mateme sami sebe, mateme publikum, a pokud toto zmatení může dojít až, řekněme, k lidem, kteří dělají rozhodnutí, můžeme se dostat do poměrně nepříjemných situací, protože u příkladu kybernetická operace, co by akt války, může zcela legálně a legitimně vyústit kinetickou odpověď jako akt války. A kinetickou odpovědí si můžeme tak představit třeba to, že někdo srovná nějaký dům se zemí, že budou odpáleny nějaké rakety, že někam přijdou nějací vojáci. To je kontext toho, když se budeme bavit o kybernetické válce jako o válce. Je důležité si na to dát pozor, nicméně v průběhu téhle přednášky ten termín budu používat. Jednak protože je kratší a zkusím nějak zadefinovat kontext, v jakém ho používat budeme. Ten kontext bude definovaný zejména tím, kdo je aktérem kybernetických operací, aby jsme tomu říkali kybernetická válka, a co je takto motivací. A to budou pro vás tady nějaké rozhodující faktory pro to, aby jsme řekli ano, toto je pro potřeby této přednášky kybernetická válka. Čili jestliže rozlišujeme nějaké čtyři základní skupiny hráčů, aktérů v kontextu kybernetických operací, kriminálníky, ať už jednotlivé nebo organizovaný zločin, aktivisty, kteří jsou motivovaní nikoli ziskem, ale nějakou věcí, nějakou ideou, myšlenkou, nebo útočníky z příležitosti, osamělé vlky. A poslední skupina, která nás bude zajímat, tak jsou aktéři národních států, state actors. A ti nás budou zajímat tehdy, kdy buď nějaké operace činí, anebo jim brání. Zároveň s ohledem na motivaci se budeme vymezovat zejména na situace, kdy cílem kybernetických operací je nějaký vojenský a nebo politický zisk. Termín, který se hodně používá v mezinárodním právu humanitárním, je významná vojenská výhoda, significant military advantage. To je jeden z kontextů, jeden z cílů, o kterým se budeme bavit. A tedy, pokud svážeme stát jako hráče nebo jako oběť s cílem získat nějakou vojenskou nebo politickou výhodu, bavíme se o kybernetické válce. Co nám z toho vypadne? Vypadne nám z toho kradení peněz ve většině případů. Vypadne nám z toho stalking, opět ve většině případů. Vypadne nám z toho zkrátka poměrně hodně věcí, které spadají do oblasti informační nebo kybernetické bezpečnosti. A to proto, aby jsme zúžili závěr té přednášky. Pokud by vás to někoho zajímalo, víc do hloubky, nebo jste začali být právníci, anebo jste se styděli a jste právníci už teď, ta základní literatura k této otázce je talinský manuál, sepsaný v 2013 blokem expertů, ne z KISKu, a obsahuje výklad mezinárodního práva humanitárního, není to zákon jako takový, to jeho výklad, a sice jak ho aplikovat na operace v kyberprostoru. Důležitý bod pro ty, kteří třeba si rád dělají poznámky, úplně na závěr té prezentace bude odkaz, kde tu prezentaci si budete moci stáhnout a jsou tam i nějaké zdrojové materiály. Takže nemusíte panikařit teď. Přednáška o kybernetické válce by nebyla přednáškou o kybernetické válce bez nějaké historie významných incidentů, které se považují za nějaké milníky ve vývoji kybernetické války.
Já s nimi zcela záměrně nebudu ztrácet mnoho času, a to proto, že mám pocit, že na podobných přednáškách se opakují pořád dokola. A pokud vás problematika třeba trochu zajímá, tak už jste je slyšeli. Dvěma z nich se nicméně budu věnovat podrobnějším pohledu. 2003 je oblast, kterou pro sebe vnímám jako výstřel v kybernetické válce, a to je válka v Iráku a zejména koncept dominance na bojišti, informační dominance. Nešlo o to, že by někdo cíleně hackoval vládní servery. Nebyly tam žádné masivní virové útoky. Ale o co šlo, bylo, že spojenecké armády získaly výraznou dominanci v bitevním prostoru na bojišti masivním nasazením informačních technologií. Spojení informace v reálném čase, pozicování, navigace. Tím dokázali získat významnou vojenskou výhodu skrze dominanci na informačním bojišti. V Evropě takovým, řekněme, prvním významným bodem byl 2007 v Estonsku útok na vládní servery, bankovní instituce, média, který byl motivován patriotismem ruské menšiny a jejich přátel ze zahraničí. Tento útok byl částečně úspěšný, skutečně znepřístupnil některé z cílových stránek a služeb na významnou dobu, řádku, a vedl k tomu, že začaly hlavy NATO, kam Estonsko spadá, přemýšlet nad tím, co se tu vlastně stalo. Co to bylo? Byl to akt nějaké občanské neposlušnosti? Byl to vandalismus? Byl to zločin? A nebo to byla válka? A co když se to bude příště opakovat? A jak na to budeme reagovat? Protože pokud se bavíme ve vojenském kontextu, tak dobrá věc jsou pravidla. A dobrá věc jsou připravený scénáře. Když se něco stane, takhle my zareagujeme. Máme to připravené, cvičili jsme to, víme, jaký bude výsledek. A nyní jsme se dostali na pole, kde vlastně nevíme, co se stalo. A jedna z reakcí na to bylo založení Centra pro kybernetickou obranu a jedna z jeho prvních akcí byla právě práce na talinské manuálu. Jak vykládat podobné akce z hlediska mezinárodního práva? Zajímavá aktivita, protože taková víc špionská, proběhla 2007 v konfliktu s Izraelem a jedním z jeho sousedů, kde na místě, kde rozhodně se nebudovala žádná jaderná elektrárna, byl podniknut nálet izraelskými stíhačkami atmosféry a toto staveniště, na kterém nebyla žádná jaderná elektrárna, na kterém nepracovali žádní dělníci z Koreji, bylo zrovnáno se zemí. Čím je to zajímavé z hlediska kybernetické války? No, zajímavé je to tím, že protivzdušná obrana žádné stíhačky, žádné letectvo nevidělo. Byla připravená, plně funkční, ale nezaznamenala nic. A tím důvodem, proč nic nezaznamenala, byl úspěšný kybernetický útok na systémy protiletecké obrany. A cílem, ta získaná vojenská výhoda, bylo, naše letectvo může vybombardovat neexistující jadernou elektrárnu. Výborná věc. Opět se vracíme směrem k Rusku, směrem ke Gruzii a 2008 opět ruští patrioti, to je výborná skupina, zaútočila na gruzijské vládní servery a dosáhla toho, že skutečně byla nějakou paralyzovaná schopnost vlády informovat své obyvatele. Je to nepříjemné. A zároveň je to jedna z věcí, která je dobře zdokumentovaná. Pokud vás zajímá, jak to probíhalo, odkud útočníci vedli své útoky a jaký to mělo časový průběh, je to pro ně k dispozici přímo od gruzijských ministerstev.
2010 změna pravidel hry Stuxnet a přenesení kybernetického útoku do fyzického světa. Kdo z vás tady nikdy neslyšel o Stuxnetu? Dobře. Budeme se tomu věnovat po slide za chvíli, kde to rozebereme ve větším detailu. Je to jeden z těch příkladů, který si myslím, že si stojí za to připomenout. 2011, opět v Gruzie, tentokrát špionážní útok, opět přisuzovaný ruským patriotům. Když mluvím o ruských patriotech, je důležité si uvědomit, že v různých částech světa, v kontextu kybernetické války, tak jak jsme si ji vymezili, čili operací států vůči sobě, jsou trochu různé mody operace. Někde ty skupiny vystupují jako vládní složky, často pod takovou armády nebo defensivní složky. Jindy se k tomu přidávají amatérští patrioti, jindy jde o organizovaný zločin a jindy zase jde o aktivisty, kteří nesouhlasí s politikou protivníka. Co je důležitý je, a budeme se možná bavit o těch přednášky, prokázat souvislost mezi takovýmito skupinami a vládou, která z jejich činnosti profituje, není triviální. A pokud nemáte tuto zodpovědnost prokázanou, není ani triviální reagovat. No a z nedávné doby 2014 při konfliktu na Ukrajině a bude to druhá kazuistika, které se budeme věnovat, ukrajinské volby, propaganda a podpora přímých fyzických operací v terénu. Zase zajímavý posun v kybernetické válce směrem dál, řekl bych, na další úroveň. Tak. Stuxnet. 2012, jestli se nepletu, 2010. 2012 byly následující. 2010 byly poškozeny iránské centrifugy na obohacování uranu a byly poškozeny kybernetickým útokem. To víme teď zpětně, ale jak k tomu vlastně došlo? Úplně na začátku byl velmi pravděpodobně nějaký stát, který se rozhodl, že je třeba zpomalit, poškodit, ideálně zničit, ale hlavně zpomalit iránský jaderný program. Vyčlenil na to fondy a padlo rozhodnutí dosáhnout toho kybernetickým útokem. Výsledkem byl Stuxnet, což byl virus, designovaný tak, aby překonal takzvanou vzduchovou mezeru, neboli aby se dostal do počítačů nepřipojených počítačových sítí a poškodil velmi cíleně a velmi selektivně centrifugy, které jsou jim ovládány, které jsou ovládány těmito počítači. Čili virus, počítačový virus, jehož cílem byla fyzická degradace zařízení obohacujících uran. To byl cíl. A ten cíl byl úspěšný. Cesta, kterou virus našel dovnitř, vedla přes USB disky. A tím pronikl postupně do pod internetu sítí oddělených systémů a tam napáchal svoji škodu. Ale zároveň byl odhalen, protože nenakazil jenom ty cílové systémy, nakazil všechny ty počítače po cestě. Ale protože to byl velmi cíleně napsaný program, virus, tak nic nedělal. Jedna z prvních funkcí, kterou ten virus na infikovaném počítači zjistil, je tu ovladač centrifugy obohacující uran? Ne. Dobrá, pouze se rozšířím, jenom procházím, nedělám nic. No a samozřejmě, když bezpečnostní výzkumníci, nalezli virus, který nic nedělá, je extrémně komplikovaný a zásadně zjišťuje přítomnost nějaké součástky od sequenceu, tak začali zjišťovat, co to je za virus.
A skutečně povedlo se komunitě nezávislých výzkumníků z různých firem, z různých organizací rozluštit, co je ta součástka, která ten virus zajímá, kdo ji vyrábí, kam tak se prodává a k čemu tak slouží. A už byla cesta odhalení stupce. Co je důležité? Říkal jsem, že nějaká země. Obecně se má za to, že tou zemí byly Spojené státy. Nedošlo k oficiálním přiznání na úrovni administrativy, ale generál James Cartwright dal rozhovor do novin, do knihy. Ano, byli jsme to my, ano, Barack Obama autorizoval projekt olympijské hry, ano, já jsem to vedl, ano, vstupce ty naše bílo a jste na něj dost hrdý. Tento generál byl posléze souzen za porušení vojenského tajemství. Ale oficiálně administrativa Spojených států nepřiznala odpovědnost. Proto říkám 99%. Zároveň Stuxnet je považovaný za první kybernetickou zbraň v moderním pojetí. Ale Stuxnet nebyl sám. Byl to úžasný produkt vývoje, je to krásná věc a byly z něj odvozeny další kybernetické zbraně. Flame, Duku, Gauss. Odhaleny v operacích zhruba 2012. Sdílí část kódu, funkcí a postupů používaných Stuxnetem, ale slouží k jiným cílům. Gauss třeba špehoval bankovní sektor. Nepříjemné. Flame byl výrazně zdokonalný Stuxnet zaměřený na špionáž, na sběr informací ve velkém měřítku, modulární struktura. Nádherná věc. Jakýmsi protikladem tomu je čistá práce s informacemi. Propaganda, dezinformace, už zmíněný information overload, krádeže informací, modifikace informací. To všechno jsou situace, kdy pracujeme jenom s informacemi, ale pořád s tím získáváme nějakou výhodu. Malý, trošinku strašidelný příklad. Informace o vaší krevní skupině v nemocnici je záznam v počítači. Když se to změní, třeba v případě nějakého konfliktu, riskujeme takovou nepříjemnou věc, že lidi, kteří budou dostávat transfuze, budou dostávat špatnou krevní skupinu. Nepříjemné. A má to i druhý rozměr. Prvních 20, 30, 100, kteří dostanou špatnou krevní skupinu, budou mít nějaké problémy, zjistí se, že to je proto, že v počítačích jsou špatné záznamy, ale bude potřeba dát transfuzi další tisícovce. Můžeme věřit zbytku těch záznamů? A nebo nás to paralyzuje a omezuje to naše možnosti i do budoucna? I kdyby třeba zbytek těch záznamů byl pořád. Obdobná práce s informacemi je, napáchám nějakou škodu, ku příkladu, oblíbený příklad Mike'a Schmidta, autora talinského manuálu, je ukradnu dron, bezpilotní letadlo, které umí střílet z kulometu a použiju ho proto, abych, jako útočník, zastřelil nějaké civilisty. Ten, který je původní majitel dronu, za to může být hrán k zodpovědnosti za určitých podmínek. Ku příkladu, udělal všechno pro to, aby se to nestalo, staral se o to pečlivě, ale co to znamená druhý den? Opět někdo vydává rozkaz, aby opět vzlétl další dron a opět je ukraden. Opět se opakuje tenhle scénář. Smí ten člověk třetí den vydat ten stejný rozkaz, když ví, že drony jsou náchylné k tomu, aby je někdo ukradl? Riskuje tím zodpovědnost za válečný zločin. Na sebe. Protože už nemůže zodpovědně předpokládat, že má situaci pod kontrolou. Jeho možnosti byly zúženy. Poslední a řekl bych velmi zajímavý prvek je právě to prolínání kybernetického a fyzického světa. Už jsme si dali jeden příklad, je to Stuxnet. Oblíbené příklady, které uvidíte v různých filmech, seriálech, knihách, je vyhazování elektráren do vzduchu, vypínání rozvodných sítí a podobně.
A k tomu jsou dvě důležité věci. První důležitá věc, je to možné. Je možné toho dosáhnout, je možné takové věci dělat. Druhá věc, není to jednoduchý, naštěstí. Málo elektráren, předpokládám, je jen velmi málo elektráren, které obsahují ve svých instrukčních sadách, vyhoď se do vzduchu. Nejsme ve filmech s Jamesem Bondem, elektrárny nejsou produkty šílených padouků a můžete jejich systémy hackovat jak chcete, můžete nad nimi získat plnou kontrolu. Ale pokud tam není instrukce vyhoď se do vzduchu, tak co udělat? No můžete přimět tu elektrárnu, aby se vyhodila do vzduchu. Ono to jde. Ale musíte velmi dobře rozumět té fyzické části té elektrárny nebo továrny. Nedávno v Německu byla takhle poškozená továrna na zpracování oceli. Ale musíte velmi přesně vědět, co všechny ty parametry I735 a IL15 znamenají. Jestli nabývají hodnot číselných, v rozmezí 0 až 1, nebo písemných, nebo mají pouze 0 nebo 1, ano nebo ne. A když změníte tu hodnotu, co se stane? Ztratí ta budova, továrna, ta elektrárna, ztratí prostě jenom schopnost dělat to, co má, nebo se začne chovat anomálně, nebo si toho někdo všimne a prostě to iniciuje nápravu původního stavu a to, na čem jste pracovali půl roku, takhle ztratíte. A to jsou všechno otázky, které nejsou triviální. A zároveň jsou to otázky, na které má smysl dát odpověď mimo kybernetický svět. V tom, jak se projektují takovéhle prvky kritické infrastruktury. Je to fyzika. Ku příkladu, když dokážu změnit tlak v nějaké tubce, co to udělá s teplotou? Věci jsou nějak fyzikálně spojené. Někdy taky může stačit, stalo se, bohužel ve Francii, odnesli to nějací lidi životem, máme trubku, kterou proudí velmi agresivní chemická kapalina. Tak agresivní, že jednou za půl roku tu trubku prožere. Proti opatření dáme si do systému připomínku jednou za 3 měsíce vyměnit trubku. Další dostatně připomínku. Trubka není vyměněna, umře 13 nebo 16 lidí. Nepamatuju si přesně. Nepříjemná věc. Osoba, kterou si chcete vygooglit, pokud vás to zajímá, je Marina Protofil. Je to žena s původem z Ukrajiny, teď pracuje, myslím, pro nizozemskou vládu. Jejím koníčkem a její odborností je vyhazování elektráren kybernetickými útoky do vzduchu. To je její odbornost, to je její výzkumné pole. A je to druhá. Velmi zajímavý téma. Další problém, který nás čeká v souvislosti s kybernetickou válkou, je, že i když jsme všichni na jedné lodi, a je jedno, jestli jste lodi útočníků nebo obránců, a řekněme, že jsou obránců, tak jsou tu různé frakce s různými zájmy. I v případě státu, který se nějak zajímá o kybernetickou bezpečnost, a obranu před kybernetickou válkou. V principu tu máme dva soutěžící momenty. Tím jedním, tou jednou skupinou, jsou... Tou jednou skupinou jsou lidi, kteří zajímá, co útočník dělá. Zpravodajské služby, výzkumníci, vyšetřovatelé. Ti všichni, pokud zjistí, že v jejich systémech, o kterých se starají, který mají přístup, je nějaký rafinovaný virus, útočník, ten skupina útočníků, tak jejich cílem je ho pozorovat. Zjistit, o co jim tak jako jde. Jak široko sahá jejich síť, jak hluboko jde králičí jamka. A ideálně to chtějí dělat tak dlouho, než dojde k nejhoršímu a v pravou chvíli se do věci vložit. Odhadnout tu pravou chvíli, kdy se do věci vložit, ale není úplně triviální. Oproti tomu, druhá skupina jsou obránci. Často na straně zákona, policisté, anebo na straně třeba i firemních ochránců sítě, prostředí.
A jejich cílem naopak je, něco najdu, co tu nemá co dělat, něco, co je špatně, chci to zničit. Chci se dostat zpátky do původního dobrýho stavu. Takže zničím všechny stopy, zabráním možnosti získat další informace a třeba za dva týdny tam ty útočníky mám znovu. A je to problém, který řeší příkladu hodně právě Spojené státy, jako jedna ze zemí, která je velmi rozvinutá v oblasti kybernetické války, kdy jsou protichůdné zájmy agentur jako NSA, CIA a třeba policie nebo armády. Mají protichůdné zájmy. Jedni chtějí, aby mise běžely v pořádku, aby se nic nedělo a všechny anomálie byly hned odstraněny. Druzí chtějí sledovat, co se děje. Poučit se. No a někde uprostřed jsou náhodní kolebroucí. Jsme tady všichni my. A v kontextu války státních aktérů jsou to třeba i soukromé organizace, firmy. Protože velmi často se nemohou měřit se schopnostmi státních složek. A tudíž se pohybují po divokém západě, ozbrojení stříkacími pistolkami a všude kolem jezdí desperáti, odbojové a šejky. A komu tak můžu věřit? Hypoteticky můžu věřit těm ochráncům. Ale i v jejich prostředí jsou to ti výzkumníci, zpravodajci, kteří mají své protichůdné zájmy. Proto se tito náhodní kolemjdoucí, nešťastníci prostřed, starají sami o sebe, protože ví, že z žádné strany se jim moc pomoci nedostane a když, tak se jim to nebude líbit. Nechcete ku příkladu říct, milá policie, mám podezření, že v mých systémech se děje něco špatného, aby přišla milá policie a řekla, děkujeme za informaci, na dva roky si je bereme k zkoumání. To vlastně nechcete. Čili nemá to jednoduché východisko. Z pohledu toho, co se dá dělat, má dělat, je to otázka nějaké rovnováhy, najít ten pravý bod, kdy se do věci vložit, ale soutěžící zájmy jsou poměrně výrazný faktor v kybernetické válce. A můžete si to promítnout i do většího obrazu. Máme státy, které v tuto chvíli extrémně profitují z toho, jaký je stav mezinárodního práva a spolupráce, když přijde na řešení problému kybernetické války. Absence takového práva dává těm, kteří mají schopnosti něco dělat, významnou výhodu. Ale zároveň jsou zranitelní vůči těm ostatním, kteří mají tyto schopnosti. A je to soupeřící zájem o tom, jestli chceme prostředí divokého západu kultivovat a zabezpečit a sami odevzdat svoje právo. Ale no, protichůdné zájmy. Výborný ten. Kybernetický Pearl Harbor. Je to fráze, kterou pokud se zajímáte nebo budete zajímat tu oblast, dřív nebo později uslyšíte. Je to pojem, který říká, tohle je ta strašná katastrofa, která nás čeká. Tohle je to, co nás může všechny paralyzovat, co je už těsně za rohem. A na co potřebujeme? Spoustu peněz, spoustu pravomocí. A možná taky víc peněz a víc pravomocí. Protože už to tady bude. To důležité je rozumět motivacím těm, kteří to říkají. Firmy, které prodávají bezpečnostní řešení, potřebují poptávku. Agentury ve vládách, ať už na straně armády nebo zpravodajských služeb, potřebují ospravedlnit svoji existenci. Kdo má rozpočet, má moc. A je hrozně jednoduchý z pohledu státních aktérů říkat, tohle je těsně za rohem, dejte nám víc. Protože, a to je koncept, který hodně spopularizoval Bruce Schneier, pokud zaujmete, řekněme, rezervovanější postoj,
a něco špatného se skutečně stane, tak je to vaše politická a kariérní konečná. Když to přeženete a nic se nestane, tak jste za rozumného a opatrného člověka, který se stará. A volba mezi tím, jestli přehnat a nebo riskovat, že nedoženeme, je tak z politického hlediska těch decision makerů poměrně jednoduchá. Zároveň si troufnu tvrdit, že dosud nebyl žádný kybernetický teroristický útok. To znamená, který bych věděl. Můžu se plést, nemusím vědět všechno, ale troufnu si tvrdit, že nic takového zatím nebylo. Jak to? Ty nástroje existují, úplně těžké to není, jak to, že se k nic takového nestalo? A co je ta změna, která říká, stane se to příští týden? Moje teorie. A teď se dostáváme skutečně na oblast nějakého profesního odhadu. Pro ty teroristy, kteří jsou hloupí, je pořád jednodušší někde se vyhodit do vzduchu, nebo vyhodit do vzduchu někoho jiného, nebo vzít někde pistoli a začít někde střílet. Ať než investovat, byť třeba půl roku nebo rok, do nějakého vzdělávání. Naopak, ti, kteří dané znalosti mají, jsou v současné situaci lákavým terčem pro rekrutment, pro nábor. Ať už ze strany obránců, útočníků, kriminálních útočníků, můžou si vybrat. A tím odstraňujete tu, řekněme, motivaci, tu zoufalost terorismu. Pokud mají spoustu lepších možností, i kvalitních, může to být jedno z vysvětlení, proč se nebavíme o kybernetickém terorismu. Proč není to k tomu. A zároveň některé činy, které by se daly připsat třeba teroristickým skupinám, spadnou spíš do kategorie nějakého aktivismu, vandalství, baví se o znehodnocení defacementu webových stránek v formě v podstatě občanského protestu. Není to teroristický útok per se. Proto si myslím, že kybernetický Pearl Harbor nás jen také čeká, a když, tak to bude skutečně první výstřel v ostré kybernetické válce. Protože schopnosti na úrovni států, nikoli teroristů, existují velmi prokazatelně, ale nejsou aktivovány. Proč? A jaké problémy inherentní kybernetická válka má? Jedním ze zásadních problémů, který může vést i k poměrně nepříjemným situacím, je stárnutí kybernetických zbraní. Spousta kybernetických zbraní využívá toho, že někdo nalezne zranitelnost v počítačových systémech, v informačních systémech, nalezne cestu, jak ji zneužít. Problém je, že tato zranitelnost má nějakou platnost. Dřív nebo později si ji všimne i někdo další. A až dojde na to, že ten někdo další bude jeden z těch hodných lidí, tak zranitelnost bude odstraněna. V tu chvíli z pohledu toho, kdo dělá rozhodnutí a kdo více živejka, víte, že máte k dispozici 5, 10, 100 zbraní, které jsou extrémně efektivní teď a někdy v budoucnosti přestanou být efektivní úplně. A nedokážete říct, kdy k tomu dojde, kdy změní. Čili možná máte výhodu teď nad svým potenciálním protivníkem, ale víte, že ji časem ztratíte. A nebo budete muset zapracovat na tom, abyste ji znovu získali. Obdobně, pokud už infiltrujete nějakou strukturu, nějakou organizaci nebo nějaký státní útvar, můžete být infiltrovaní rok, dva, tři, pět, osm, ale pak si vás někdo může všimnout a zase vás vyštípat pryč. Bavíme se o kontestování, o kontestovaných operacích v kyberprostoru.
druhý faktor, který už jsem zmínil, který je velmi problematický v kybernetické válce, je rychlost útoku i odezvy. A zdá se, že skutečně se nám podařilo se poučit z jaderných hrození ve studené válce a princip mutual assured destruction, zajištěného vzájemného zničení, je tak v platnosti. Nikdo, žádná z velmocí kybernetické války, nechce být ten, kdo prokazatelně vypálí první výstřel. Protože je to takové rozumné podezření, že jestliže já jsem schopen zdrcujícího kybernetického útoku, ostatní na mé úrovni jsou toho schopní. A já nejsem schopen se bránit. A na straně obránců máme zase jiné problémy. Asymetrické a doplňující se. Tím prvním je, kde vlastně vůbec nakreslím tu čáru, kterou bráním. Kde si vytyčím svoje pole. Co jsou ty klíčové hodnoty, které budu bránit. Je to nějaký systém, je to nějaká kritická infrastruktura, jsou to nějaká data. Co to je? Jednu dobu takhle byly definovány ve Spojených státech webové stránky ministerstva. No, ve skutečnosti to není tak kritický, bez toho dít můžete. Pojem kritická infrastruktura je tak termín, který se hodně používá a máme ho zavedený třeba i v České republice, zákon o kybernetické bezpečnosti. Ale vůbec vědět, co chráním, není tak triviální otázka, jak se zdá, pokud se bavíme o nějakým větším věřím. Jediná výhoda, kterou papírově, teoreticky a podle všech prezentací obránce má, je znalost domácího prostředí. Je to jediná výhoda, kterou má oproti útočníkovi, který si vybírá všechno ostatní. Čas, cíl, metodu, všechno. Má to jeden problém. Pohybuju se v informační kybernetické bezpečnosti nějakou dobu. Organizací, které by dokázaly říct, že perfektně znají svoje vlastní domácí prostředí, jsem potkal přesně nula. Vědět, jakým způsobem funguje moje organizace od určité velikosti, je prostě netriviální úkol. Obzvláště, když její základy byly položeny třeba v 60., 70. nebo 80. letech. Nebo pokud jde o organizaci, která každý rok pohltí 16 jiných firm a s nima se postupně integruje. Nebo jde o státní správu, kde se každý volby vymění klíčoví lidé. To jsou všechno faktory, které tu zásadní výhodu, znalost domácího prostředí, hrozně omezují. Ano, dneska už to všichni víme a pokud dneska někdo buduje podobně kritickou organizaci na zelené louce, může ji navrhnout dobře. A není to vlastně ani tak těžký. Skutečně informace, jak postupovat v návrhu bezpečné organizace, existují, jsou rozumně ověřený, dá se na tom pracovat. Ale ten reálný svět je, že tančíme po praskající ledě. Obě skupiny pak mají stejný problém, a to je, kdo vlastně tu válku za ně bude bojovat. Kdo budou ti lidi. Je to hodně otázka, která se vrací na všechny strany, že ty lidi prostě nejsou. Nejsou lidi, kteří mají patřičné zkušenosti, znalosti a nepřibývá jich zdaleka tak rychle, jako přibývá poptávky po nich. Z pohledu prostě nějakých pracovních míst, počet otevřených pracovních míst v oblasti kybernetické bezpečnosti roste rychleji, než přirůstá počet lidí, kteří jsou schopni je naplňovat. A rozevírá se to přes všechny programy, které různé vlády mají. A ty programy jsou poměrně ambiciózní. V 2012 si myslím, nebo 13, padlo rozhodnutí americké vlády. V příštích třech letech chceme ze 4násobit produkci kybernetických odborníků našimi univerzitami. A dali do toho peníze, vybudovali nějaká centra, rozjeli motivační programy, daří se jim to, ale nestačí. Obdobné iniciativy jsou tak potom různě a dějí se i na druhé straně barikády. I když se bavíme o
hloupém kybernetickém zločinu, který vybírá kreditky v bankomatech, tak i to jsou skupiny lidí, kteří pracují tak, že čas od času udělají třeba náborovou akci. Tady máte náš nový virus, tady máte vaše nové zařízení na kradených kreditech, nejúspěšnějších 10 má potom možnost přidat se k naší organizaci. Máme helpdesk, který vám pomůže, máme manuály, jak ty peníze můžete vypadat. Uděláme pro vás první, poslední a ty nejlepší z vás chceme k nám. Paradoxně jednodušší motivaci pak mají totalitní režim. Motivovat někoho v Severní Koreji je vlastně hrozně jednoduchý. Stačí mu třeba dát najíst a jeho rodinu neposlat do důvodu. Ale obecně, kde... Ale obecně, kde brát lidi, je ta těžká otázka. Technologie nejsou problém, to je jenom funkce peněz. Lidi, ne tak lidi. A poslední věc, ta důležitá, už jsem to zmínil, moje schopnost útočit je často mojí zranitelností. Ano, země, která se celá odpojí od internetu, od elektřiny, bude velmi bezpečná proti kybernetickému útoku, ale tak trochu se vrátím k střelbě. Jaké budoucí hrozby nás tak čekají? A teď budeme trochu věštit z křišťálové koule, ale myslím si, že úplně bez obav můžu říct, že internet věcí, Internet of Things, je něco, co s kybernetickou válkou hodně zamává. Pokud může vaše rychlovarná konvice sbírat data ze svého prostředí a posílat je domů, pokud panenka, kterou dáte svému dítěti, může poslouchat všechno, co se kolem ní děje a posílat to domů, máme tu problém. Pokud máme auta, které jsme schopni z garáže, sklepa, vedlejšího domu ovládat, třeba jejich brzdy, volány, pásy, máme možná trochu problém. Pokud máme domy, které je možné vzdáleně otevřít, nebo přehrát, anebo si s nima dělat vlastně, co chceme, jakkoliv dozor, můžeme mít problém. Rozvodná síť v některých zemích ji budují teď, s moderními technologiemi a znalostí toho, jak má být zabezpečená, ale v některých zemích už třeba 15 let existuje a je inherentně nebezpečná. Co uděláme? Vykopáme míle a míle kabelů a nahradíme je novými lepšími kontrolery? Nemyslím si. A samozřejmě můžeme očekávat i nové technologie, nebo technologie, které existují a dočkají se masového rozšíření. Drony je příkladu moc pěkný, moc pěkná věc. Jsou tu nějakou dobu, ale dokud drony byly otázkou 100 tisíců dolarů a dostupné pouze pro armády, nebylo to tak velké riziko. Když se bavíme o dronech, které mají skutečné schopnosti nést nějakou elektroniku, nějakou zátěž a jejich ceny se pohybují v 10 tisících korun, už to je možná něco na zamyšlení. A obecně tím problémem je, když technologie předběhne naši rozvahu, co s ní dělá. A proto je potřeba lidí vůbec ji znát. Ale má to i nějaké rozměry společenské. Už jsem zmínil velmi letmo změny legislativy. Pokud nás strach z kybernetické války povede k unáhleným změnám v legislativě, které půjdou špatným směrem, a troufnu si třeba říct, že zákony, které jsou dnes přijímány nebo projednávány v Americe na téma omezení kryptografie, šifrování, jsou tím špatným směrem. Střílíme se do vlastní nohy. Obdobně, pokud si jednotlivé státy nebo územní celky začnou segmentovat kusy mezinárodního internetu a dojde k takzvané vestfalizaci nebo balkanizaci internetu, a omezujeme dobytky, když to tak řeknu, které už jsme měli, aby jsme získali falešnou hodnotu. Asi nejzásadnější problémem pak zůstává spíš rostoucí propast mezi těmi, kteří dělají rozhodnutí, decision makery,
a realitou dnešních technologií. A pokud ta propast půjde moc daleko, tak se opravdu můžeme dočkat toho, že požadavky, já si myslím, že náš prezident by měl mít možnost jít za Billem Gatesem a vypnout internet. Jako heslo prezidentského kandidáta v Americe. Toho bláznivýho prezidentského kandidáta, ale ony podobné úvahy padaly i v Londýně po pouličních bouřích několik let zpátky. Že by britská vláda měla mít možnost vypnout internety. Všechny. Červený tlačítko a vypnout. Je to fundamentální nepochopení principů technologie. A pokud má nepochopení, budeme stavět nějaké rozhodovací procesy, dostaneme se do velmi špatné situace. Čili je důležité porozumět tomu, že problém existuje, podjedna, a být schopný se v něm orientovat. A na to nemusíte být odbojníkem na kybernetickou válku. Ve skutečnosti informace jsou poměrně přístupné, zpracované, ale tím problémem je, aby byl vůbec zájem se jimi zabývat. No a samozřejmě něco pozitivního by to chtělo. Je to nějaká naděje? Myslím si, že je. První je samozřejmě přidat se. Skočit prostě na palubu, tohle rozkoucího květí. To je to, co jsem udělal já. Přijde mi to, že je to výborný rozhodnutí. Trochu teď lobuju za svůj průmysl, ale je to opravdu odvětví, které se dramaticky rozvíjí. Trochu si říct, že jsme v nějakých pionýrských dobách, ještě pořád. A nebude to na věky a je možné se realizovat. Je možné najít si oblast, která vás zajímá a v ní dosáhnout nějaké změny. Nebo alespoň expert. A to důležité je, ne všechno, co se týká kybernetické války, je programování počítače, sítě a byry a tak. Je to práce s informacemi, je to normální rozhodovací mechanismy, je to vyhodnocování třeba informačních zdrojů jako takových. Je to těžba dat, je to analýza a je to spousta dalších přilehlých témat. Je to vzdělávání. A to všechno jsou věci, které mají přesah do oblasti kybernetické bezpečnosti a ochrany před kybernetickou válkou. Neočekujte nás. A zároveň, aby rozhodovací proces byl informovaný, informace musí být realistické. Čili cílem není ani říkat, nic se děje, ale ani propadat palice a reagovat nepřímo. A já se tak dostávám k už asi předvídané odpovědi, jestli je kybernetická válka nějakou revolucí nebo ne. Myslím si, že není. Pořád se bavíme o stejných konceptech. Získat výhodu nad protivníkem. Odepřít mu nějaké zdroje, zabezpečit ty zdroje pro sebe, získat převahu v informacích, operačním nasazení, tempu a vytěžit z toho nějakou významnou výhodu. To přece není nic nového. Citát, a nejsem si, je to Karl nebo o tom Klausewitz? Můžete možná mě tady víc vy, myslím si, že Karl. Teoretik války za pruského mocnářství, Prusko, už tehdy říkal, válka je nástroj. A už tehdy říkal, cílem je získat nějakou výhodu v rozhodujících bodech. V čem se to liší od kybernetické války? Myslím si, že v ničem. Kybernetická válka definuje nějaký nový prostor, kyberprostor, definuje nové techniky, které budeme používat, ale principy a motivace zůstávají stejné. A cíle, které chceme dosáhnout. Na závěr je nějaké čtení pro zájemce a odkaz, kde tuhle prezentaci můžete najít ke stažení. Čili pokud vás to zajímalo, chcete si to někdy projít, tak ten úplně poslední odkaz je to důležitý, kde můžete najít víc, respektive to, co jste teď koupili.
zbývá nám nějakých 15 minut, jestli to vidím správně. A to je zhruba tak doba, kterou bych chtěl použít na vaše dotazy, diskuzi a nebo vám vrátit do vašeho života. Takže, má někdo nějaký dotaz? V tuhle chvíli náplní mojí práce je žít v kalendáři, e-mailu a chodit na různé schůzky. Prakticky je to, pokrývám všechny oblasti informační bezpečnosti a cílem je mít vlastně připravený přesně ty plány, co budeme dělat, když připravenou infrastrukturu na to, aby byla bezpečná z principu, protože často nepotřebujete být nejbezpečnější na světě, ale bezpečnější než váš nejbližší konkurent, protože tím se stane on měkčím cílem. A zároveň to dělat v nějaké procesně řízené podobě. Čili nestačí vědět, když dojde ke ztrátě spojení s nějakou zemí, nestačí vědět, abych já věděl, co se stane, ale potřebuju, aby to bylo zaznamenané, aby byl nějaký plán připravený, aby existovali lidi, co jsou schopni ho vykonat a aby o tom věděli. Z nějaké technické roviny je to pak zejména práce s, jak už jsem říkal, vytvrzováním, zbezpečňováním toho prostředí a potom detekce potenciálních útoků, ať už ze strany zločinců, nebo vnitřních útočníků, a nebo po případě i nějakých státních hráčů. A ve chvíli, kdy jsme schopni té detekce, tak potom nastupuje nějaká reakce. Dává to trochu smysl? A to dáte na úrovni jako nějakých států nebo nějaké konkrétní státu? Já mám na zodpovědnosti vlastně 29 států střední východní Evropy. A moji lidi vlastně jsou rozprostření v tomhle regionu a jsou vlastně ti, kteří tu dělají tu skutečnou práci. Asi jsem měl odpověděl. Jestli jako, se dokážu představit, jako ve 29 státech, tak jdou... Hodně pomáhají technologie. Technologie jsou skvělé. Stejně jako, jestli jste viděli třeba Battlestar Galactiku, když se síťujete počítače, je to skvělý. A když ne, tak ten vtip byl špatný. Důležitý je, umožňuje nám to centralizovat zdroje informací. Jsme schopni z jednoho místa, konkrétně v Praze, vidět informace o bezpečnostní situaci v celém tomhle regionu. A ve chvíli, kdy je máme takhle centrálně, tak jsme potom schopni nějakým způsobem centrálně reagovat. Něco vzdáleně, něco s pomocí lidí, kolegů, kteří jsou v těch jednotlivých zemích, kterým dáme instrukce třeba po telefonu. V nějakých kritických případech je prostě možný člověka posadit do letadla a na místo, kde je ho potřeba ho poslat. Jo, to je řekněme ta reakce na tzv. Bezpečnostní incident nebo průlom. Ale je to jenom výsek činností, vlastně, které děláme. Další otázka. Dobře, co bys chtěla dosáhnout? Kyberneticky zabrat zemi, můžete to podpořit kyberneticky, ale určitě jako dobrým krokem je ovlivňování politické situace. Čili identifikace lidí, kteří jsou pro nás problém. Řekněme, že tam máme nějaké zbytečně eticky čisté lidi, takže jejich identifikace, kompromitace, vždycky se hodí tomu člověku do jeho počítače implantovat dětský porno.
funguje to prostě nádherně. I kdyby se prokázalo, že nebylo jeho, tento podezření tam zůstává, ten člověk je politicky vyřízený, tím se zbavíme lidí. Potom je potřeba nějakým způsobem dostat dopředu ty, kteří nám jdou na ruku, anebo jsou úplně neschopní, obojí je dobrý. Čili vytipovat, dát jim nějakou podporu, potřebuje to pokrýt trochu média. Ideálně ty média koupit, ale to se bavím jen mimo kybernetickou válku, ale je to pořád v doméně informační války. No a potom je dobrý vyvolat nějakou krizi. Ideálně krizi, na kterou současní lidi nebudou schopni reagovat, třeba proto, že jim to zakážeme. Dovedu si představit nefunkčnost třeba nějakého registru lékařských záznamů. Paralyzované zdravotnictví, který bude mít na zodpovědnosti někdo z vládní strany, zdravotnictví je dobrý rezort, a ukážeme, že to byla jasná vina a nekompetentnost současné vlády dosáhnout jejího pádu. Můžou toho umřít nějaký lidi, tím získáte trochu víc veřejného mínění a trochu silnější tlak. Takový na z fleku vymyšlený případ. Jo. Důležitý je uvědomit si, že nic z toho není čistě kybernetická funkce. Jo. Ty role něčeho takhle velkého musí být prostě rozděleny. Kdybych chtěl prostě spáchat nějaký vysloveně tradiční teroristický čin, hrozně pěkně se to vlastně teď ukázalo tenhle nebo minulý týden na Floridě. Kdy policie dostala zprávu, že jsou nějaké podezření z teroristických útoků a rozhodla se zavřít školy. Všechny školy v LA. Trochu blbý je, že se tak rozhodla poté, co věděla, že ta informace je falešná. Věděla, že ta informace je podvrh, že ta informace je hoax, ale přesně v duchu hesla není to pravda, ale mohla by být. Se rozhodla zavřít na nějaké časové období, jestli na den nebo na dva, nevím teď přesně, všechny školy v LA. Co tím způsobila? Způsobila tím nějakou paniku, způsobila tím nějakou mediální pozornost a kdyby tím útočníkem, tím, kdo poslal ten hoax, což je opravdu otázka e-mailu, žádných sofistikovaných schopností, tak se tomu můžu přihlásit. A můžu prostě říct, ne, to nebyla žádná falešná zpráva. Opravdu jsem tam tu bombu dal. Policie to tají. Neříkají vám pravdu. Proč by jinak zavírali všechny školy? Výborný dopad, hrozně zalevný. Jeden můj oblíbený případ byl člověk taky z Ameriky, nácek takového toho hodně primitivního druhu. Vidlák z jihu, odpudivej nácek, peníze získával z provozu nějakých pornočetů, sám se jich účastnil, odpudivá figura. Ale měl krásný a vychytralý a funkční plán, jak šířit teror. Vyhrožoval nějakému malému městu, já a můj gang, prostě bílých jezdců, přijedeme a uděláme vám tam pogrom na Negry. A takhle vyhrožoval a pozor, říkal, a dopadnete jako v těchto těch ostatních městech, kde už jsme byli. A podložil to fiktivníma zprávama z těch daných měst. Nikdy k žádnému pogromu, pochodu nebo akci nedošlo. Žádná z těch asi 4 organizací, kterýma se oháněl, neexistovaly jinak než na webových stránkách. A důkazy o jejich činnosti nebyly nikde jinde než na těch jejich webových stránkách. Tím, že si vybíral dostatečně malý města, který prostě neví, jak se s podobnou hrozbou vypořádal, tak byl vlastně úspěšný. Šířil teror. Od počítače, bez rizika, bez přímých fyzických škol, ale šířil teror. Krásná věc. Nějaké otázky ještě další? Ještě máme chvíli. Zajímalo, nedávno po teroristických útocích v Francii, v Paříži, hnutí Anonymous oznámilo, že půjdou Islámskému státu po krku. Mě zajímalo,
jak moc tlak na ně může být efektivní a čeho by mohli někdo docílit? No, důležitý a výborný dotaz. Hnutí Anonymous totiž neexistuje. No, neexistuje nic jako hnutí Anonymous. Neexistuje žádná skupina Anonymous, která by měla nějakého předáka, nějaké stanovy, členské příspěvky, organizaci, struktury. Nic takového neexistuje. Když se teď budete připojit k počítači a napíšete vypálí Masarykovu univerzitu do základu Anonymous, jste Anonymous. Úplně stejně, jak tady těhle lidi. No? První důležitá věc. První důležitá věc. Druhá věc, co je jejich, jako, jsou jejich možnosti. Jsou mezi nimi určitě i šikovní lidi, reálně se ale z větší části zaměřili na likvidaci twitterových účtů, který šíří džihadistickou propagandu, informace a podobně. Zdánlivě chválihodná akce a pár tisících prostě sundali, hrozně dobrý. Na stranu druhou, já to najdu. Co se stalo? Dosáhli toho, že nějaký známý džihadistický twitterový účty přestali existovat. Čili tok informací na známých komunikačních kanálech, známých zpravodajským službám, přestal existovat. Přestala ta komunikace jako taková? Asi spíš ne. Jenom je zatlačený někam, kde není pod dohledem. Čili trochu střelení se doma. Samozřejmě může dojít i k tomu, že prostě přispějou k nějakýma skutečnýma informacemi. Že skutečně se jim podaří získat nějaké informace z Islámského státu a udělají s nima přesně co. Velmi pravděpodobně někde postnou nějaký Facebook nebo Twitter a tam to bude ležet neověřitelný úplně stejně jako fiktivní přistání na měsíce. Čili nejsem úplně velký fanoušek tady tohoto tělesa, asi možná bylo patrný, ale jejich reálný přínos jako skupiny je spíš mizivý. Daleko zajímavější jsou jednotlivci. Ti jednotlivci můžou v nějakých okolnostech plnit agendu Anonymous, ale jsou to zkušení jednotlivci, kteří dělají konkrétní akci. Ku příkladu jeden z těch známějších, který bojoval s džihadisty online ještě než to bylo Pool, The Jester. Je takovej legrační chlapík, který už několik let vyhledává různý džihadistický weby. Najde je, někdy dokonce předem napíše, kluci, za 4 hodiny vám sestřelí web. A pak to udělá, zdokumentuje, poskytne prostě informace ven. A protože to dělá konzistentně, jako jedna persona, a v některých ohledech i prokazatelně spolupracoval s policií, nebo minimálně policie nechává být, tak jeho zprávy mají nějaký kredit a jeho dopad není úplně nulový. Odpovědělo to nějak? Ještě nejde, všichni se tím tady odtají odsuď. To jste mi neřekli, ale jste se mnou nevýval. Někdo z komparzistů zkusí? Neskusí. Tak tady. Skutečné. Dobře. Nějaký hoax, jakože spousta na hoaxy to určitě i kybernetický útok nebo otázka, takže na hned se to, že se to dá nějak jakoby trestně sílat. Třeba v rámci toho, že dneska hromada lidí sdílelo stůl vedle Rohákového kříže a přitom jakože ty titulky v těch novinách hlásaly něco, ale když si člověk přečetl celý ten článek, tak to byl jasný jako hoax a napsali to tam, ale spousta lidí to jako jenom sdílelo kvůli tomu, že si přečetl na Citix a je to nějaká jako ovlivnění té společnosti, tak jestli to je tak forma. Odpovím šalmounsky, může a nemusí. To, jestli je to trestný čin, je ta jednoduchá otázka. To vždycky záleží na jurisdikci konkrétního státu. Pane Tyčíka, se soudit s tím fotografem, kterým se takto dohledalo? A to už potom může být otázka na Pikeu a toho fotografa, nikoli na ty lidi.
jestli je to trestný čin, jestli se dopustil nějakého poškození dobrýho jména. Ale vždycky tyhle ty spory jsou souzený ve městě, kde můžete soud dosáhnout, čili v jurisdikci toho, kde chce někoho soudit. Pokud prostě v některých zemích je trestný stíhat lidi za to, že řeknou o premiérově psovi, že je hnusný, nebo že je premiér pes, tak v takových zemích jsou možná daleko horší věci, než třeba v nás, kde spousta zákonů, řekněme, ani neexistuje. Takže to je vždycky otázka jako konkrétní jurisdikce. Jestli se to dá brát jako prvek kybernetické války, dá, pokud se bavíme o něčem, co je organizovaný a ideálně organizovaný nějakým státním aktérem, kde tím jako něco sledujete, motivace, a pak to samozřejmě ovlivňuje taky její úspěšnost. Sdílení v řádu stovek je mizivý. Pokud dosáhneme nějaký virální kampaně, můžeme se bavit o účinném ovlivňování veřejného mínění, o nějaké formě propagandy a oddělujme trestní zodpovědnost a dopad. Jo? Ale může to jít až tímhle směrem. Jo? A ku příkladu vrátím se k pojmu hybridní válka. Pokud dosáhneme přetížení informacemi, třeba i budováním serverů jako Sputnik, Aeronet, Světlo kolem nás a podobných, a budeme chrlit dostatečné množství úplných nesmyslů a dosáhneme u společnosti, ale když už ničeho jiného, tak eroze důvěry v to, že vůbec je možné poznat pravdu, tak je to úspěch. Je to úspěch a je to prostě cíl. To můžu dosáhnout. Tak, byla to poslední otázka, nebo máš někdo nějakou? Vím, že se někdo hovoří publika. Čas nám vyprší za 4 minuty nejpozději. A už to je nějakým tím útokům zabráněný taky, jestli se tam něco takového řeší? No, nebo kdo? A vřád, jak je třeba měsíci kolik? Hrozně záleží na tom, na nějaký, řekněme, klasifikaci. Jo. Když se budeme bavit o, řekněme, státem sponzorované aktivitě nebo něčem jako velmi pokročilým, tak tam jsou to třeba jednotky za rok. Když se bavíme o nízkoprahových věcech, které se dějou pořád a souvisí třeba spíš se zločinem, tak tam se bavíme třeba o jednotkách až desítkách týdnů. Když se bavíme o podezřeních, třeba podezření na únik informací z firmy, insider threat, tak tam se můžeme bavit klidně i o stovkách denně. Jo, je to opravdu otázka jako měřítka a z pohledu mě jako obránce, který nejsem placený státem, čili nejsem vlastně aktivním aktérem kybernetické války, pro mě ten přístup těm jednotlivým útokům se vlastně příliš neliší. Chci jim zabránit, čili musím je nejdřív identifikovat. Samozřejmě nejčastěji identifikuju ty, které jsou nejzjevnější, a pak jim chci zabránit. Jo, může se samozřejmě stát, že jsem obětí nějakého útoku, kterého si nejsem vědom, a třeba si ho začnu být vědom za měsíc, za týden, za rok. Jo, mimochodem, znám to nespletí, ale nedávno zveřejněný výzkum o tom, jak dlouho takové pokročilé hrozby, nejenom státní, ale nezaměřu, zůstávají zavrtaný v firmách, v organizacích, aniž by byly odhaleny. Bylo to asi přes 400 dní. Doba od úspěšné kompromitace po jejich odhalení. Průměr. Jsou věci, které drží třeba 8 let, jsou věci, které drží třeba 2-3 měsíce. Čili pořád vlastně je zdravá dávka paranoji pro kohokoliv vlastně v mý profesi z pohledu obránce přistupovat k prostředí jako ke kompromitovanému a tak se vůči němu chovat. Chci se zeptat ještě, jak se vůbec jako daří dohledávat takové zločince a nějak postihovat? To většinou dělají právě
law enforcement, policejní složky. A je to spíš slavý. Ten efekt je, že snadno dohledáte idioty. Snadno, skutečně jako snadno. A byl to jeden z příkladů, který dávali, myslím si, v Švédsku, v Dánsku, někde ve Skandinávii, kdy mi prostě říkali, měli jsme tady taky rádoby člena Anonymous, který jako Anonymous vyhrožoval nějakým školám, ale natočil to video ve svý školní třídě, v té vesnici nebylo víc škol než jeho, a identifikovali tohohle člověka prostě během asi jako týdne a dostal takovou ostudu, že to způsobilo odrazení následovníků v kontextu té země. Nikdo nechce vypadat jako trouba ze školy, který dostal doma ještě záhlavec. Čili to je prostě, to je jako jedna z věcí. Co se týče nějakých velkých ryb, tak myslím si, že loni byl takhle odhalený vlastně operátor, vlastník jednoho z největších botnetů, sítě zneužitých počítačů celosvětově, odhalený do úrovně fotografie, jména, pobytu v Rusku a podobně. A samozřejmě nebyl vydán nikam, ale má výrazně omezený možnosti, kam může cestovat a kde si může užívat svoje vydělané miliony. Obdobně byli takhle identifikovaní třeba nějací důstojníci Čínské lidově demokratické armády, včetně jejich hodností, zařazení, fotografií, ale tady už se bavíme třeba o nějaké zpravodajské hře. Zveřejnění takových lidí zcela určitě nepovede k jejich extradikci, ale zároveň to jednoznačně naznačí, víme, co děláte a nenecháme si líbit úplně všechno. Jo, je to spíš způsob, jak poslat zprávu, než čekat, že k něčemu dojde. A samozřejmě vždycky je to možný a potřebný popřít. Nikdy se to nestalo. Ještě by mě zajímalo, jestli se analyzují data, třeba když se lokalizují, identifikují ti lidi, jestli se zapojuje jakoby víc těch typů dat, nejenom těch dat nějakých číselní a to, ale jestli i ty fotografie, Google mapy, kamery, ulice. A hlavně pracuje se s různýma datama. Ku příkladu poměrně jako dobrý je identifikovat vlastně lokalitu a pak se podívat, kdo v té lokalitě tak mohl být, a jedna z věcí, ale dělá se třeba profilace útočníků, kdy se mapuje jejich způsob práce a v tu chvíli jsem schopný třeba říct, ne kdo je ten útočník, ale že ten útočník, který ho teď vidím poslední 4 roky, je pořád jeden a ten samý. A vím, co je jeho cílem, vím, jaký používá metody, a tudíž, když ho někde znovu přistihnu, můžu na něj reagovat. A ve chvíli, kdy se jednou zkompromituje úplně, a vím, že třeba jeden gang v Číně identifikovali podle toho, že měli tendence pomenovávat svoje viry podle drahých sportovních aut, a jeden z jejich prominentních členů byl členem komunity, která se zajímá o tyhle auta, a byl spárovaný tímhle způsobem. A to jsou prostě věci, které se můžou stát. A ve chvíli, protože ty data sbírám v nějaké časové posloupnosti, kdy ho odhalím v jednom okamžiku v čase, můžu potom dohledat i zbytek, co se dělo dál. Jo, takže určitě právě korelace s různýma druhama dat hraje zásadní roli. Velmi zajímavý projekt v tomhle ohledu je třeba Recorded Future, což je projekt, který vlastně sbírá z celého internetu všechny novinové články, všechny zmínky na sociálních médiích, prostě všechno. Rozvíjí je do syntaxe, která je strojově zpracovatelná. A ten elegantní trik, který se s tím třeba dá udělat, je, když se stane nějaký velký incident a je ve všech médiích a je tam daný, čím byl způsoben, tak v tomhle analytickém stroji jsem potom schopen se podívat, kdo o těch příčinách toho incidentu psal dřív, než to byla veřejná znalost. A je to daleko menší číslo a už se můžu dostat někam, kde je to pro mě zajímavé. Jo? Je to práce s daty, nikoli s... Tak,
Předáme se toho slovo předmoty, myslím, že už chcete jít. Děkuju vám za pozornost. Kdyby vás něco zajímalo, máte ještě kudy se budu bavit. Jsem volný k dispozici. Máte vás.